Tak teď jdeme ke Karlovi. To ne, Marián, nebuď vole. Petr Šalka. A kdyby si musela košile šíti, bez jehelanití. Kdyby si musela To ještě větší jak my, že? Říkám větší stůl jak my, ne? já musela košilečku šíti, bez jehelanití. Stříbrných z medvídka pádá sníh a látiříčníci osížejí na saních o Vánocích. Tak tam brnký spokojky spí. Aspoň ten zvuk. Gej. No, ale to bylo dobrý. It's about drugs. Yeah, It's a drug song. It's bear. Okay, it's a teddy bear. Poslouchej, Somebody Borečku, says vole, from než se Bogota, zamiloval svoje Colombia. do nějaký, vole, And they sing it. It's a poslouchej, Christmas halo, song. halo, synku, vole. Ty se zamiloval svoje tady do Katušky, vole, budeš zpívat jenom anglicky, nebo co, vole? Medvídek je český, vole. To bylo, vole, a teď tady zase On jí to překládá, o čem je. jakoby překládá celou písničku, no. Tak mi dej kytaru, teddy vole. bear, like as a Christmas present. But the teddy bear is filled up. To je neštěstí, já jdu na světí, vole. Oni pijují, ženský nebaví, a když někdy o sobě vím, to denně možalej, máme liké pupek, smrdí a seš mi nalej. Oni pijují, ženský nebalím, a když někdy o sobě vím, to oslavím, oh yeah. Jo! Give me 5 ten, najvyššia pochvala je. Najvyššia pochvala. Nováka změnil si svý jméno, až tu malou zemi celou rozkradl. Ve svý rodný Colorado, od tý zlatý díle řeknu doma žen. Tam kradou všichni, co blízko okolo bydlej. Šerif se na něj jenom hezky usmívá. Kdyby se nesmála, to okamžitě zmidlej. Házej mu kosti za to, že se nedívá. Zbyla na Nováka, změním si svý jméno. Až tu malou zemi celou rozkradem, tak se vrátí ve svý rodný Colorado. A ty zlatý díle řeknu doma všem. Místo krafta melčovám, bej pasou. A jsou měkký, ale to Kulka. Je to prstama, ne prstami. Zkus to prstama. Karel, mě se toho nebojí, ty to vychutná, dívej. Ale to máš moc velký, ne? Takový on nemá. Silví. Já jsem menší. Na to To vy nejsi nemůžete zvyklá. vědět, to vy nemůžete vědět. Na to nejsi Já zvyklá. si můžu akorát tak ten slice nejprve. Poslouchej, Silví, tak to vem tady z tohohle konce. Tyhle ty ona má na překrm, to je překrm. Takhle. Dívej. Aha. A co? Dobrý. Dobrý? Mňami? Když to vzala z druhého, tak jako... jsou dobrý. Co? Tak co? Jsou to také kyšle? Já potřebuji k tomu celý míl. Tak ti dám chleba. To je málo, já nemůžu mu Chceš horký. chleba? Chceš chleba se sádlem? Já chcem 2 flaše na tu go. Já jsem to nechtěl říkat. Pulec. No a tak se říká třebičí žaby, ne? Žábí, ty vole. Tak mi bude zle, čo som dneska ja povedala. No, a mě se Budeš žuje. jak pejská písnička, lezí. Žabí dohromady Dělali 120. ten... Sladké země.
Slané zemiaky. Žaby mají dohromady 120. Predtým má... Želdy, ne? Pred hodinou mali 100. Ja mám rád veľké, ale nemôžem čisté. Je to dobře, by ti se říká holkám žaby, víš? To máš blbé, nebo tě to přežije, vole. Jako třeba, když někdo řekne, tak mám 2 žaby, že jo? Když to budu Tak 2 holky. Mám 2 to žaby. tím neriskuju. Říkám, že žaby mají dohromady 120, ne? No, tak to Čeho asi? Já nevím. Mlíka nebo čeho asi? Já Robku. Tomu nevěřím, Karle. Ne, mají 100 dohromady. Které žaby? Ty dvě, co? Ježiši Krista, teraz mi to dojde. Vidíš? Vidíš? Prisahám, to sa bez A nebolo to prvýkrát, čo je to až tá... dneska jsme viděli želvu víc, ona. Co je to, víš? Žel, Krůny je poslouchej, zkraslej. Tak želdy alebo žaby? No, žaby. A želdy se dožívají 180, normálně ne? krůny je Ty vole. auto zrazilo, nebo co? Krůny Si je ho tak dlouho zkraslej. vydrží, vole, tak si to... Myslíš, že byla dobrá? Dneska všichni zánějou práci, vole, nemají, ne? Zlatý, vole, Gottwald, ne? Brežněv a tady ti ne, kluci, ne? Ta holka mluví jenom španělsky. No, anglicky. Nikto No, nemá anglicky. Španělsky, anglicky. To je velká línačka. Nějaký Ukrajinec nám se zeptal. Oni musí závazky na 120%. Z Česka. A Minimálně. říkal, víš, kde to vůbec je? Začátka a znáš Brežněva, Stalina, moji kamarádi, vole. Tvoji, ne? Včera na něho leju na kaj. No mají vlastně, že ne? Antonio jel, vole. Ještě vteřinku nejde, já se něco šperuju. Potom si se mnou bavil a já už jsem nevěděl, vlastně matka nevěděla, jestli ho má ráda. Dali se, co muselo, když ukázali záda. Problémovej parchán, podobně si je hrál. Učit se mu nechtělo, už ve školce se rál. A když pořád slyšel, co to chcete čmejt, jedinýho napadlo mezi svýma bejt. Jo, ulice je jako sen, už je plamenek, těsně dlouhej den. Jo, ulice je tak, Ja som si myslel, že to má na komputeri. Ako vôbec nečujem, že to má na komputeri.